odchází do reaktoru, ohřívá se a odchází do těchto trubek. A přes stěnu těch trubek se ohřívá jiná voda. V takovém velkém válci, říká se mu parogenerátor, to tepelný výměr. Takže ta voda z reaktoru přijde, ohřeje vodu, předá teplo a vrací se zpátky. Víte, jak se tomu okruhu říká? Primární. Pořád to tam tak běhá dokola. Druhý okruh. Pára. Roztočí lopatky turbíny. Roztočí se dříve, roztočí se rotor generátoru a vyrábí vedro. Tu páru potom musíme schladit, protože ona už nemá tu teplotu, je tam vyšší vlhkost, takže je dochladí. Takže toto už je chlazená pára, tedy kondenzát, se vrací. Pára, voda, pořád dokola. Druhý okruh, říká se mu sekundární. Že to lehké. Třetí chladnice. Voda z těch věží studená. Pomůže tu páru schladit a vlažná se vrací do věží a rozstřikuje se. A tohle, to, že představte, že jsou to v podstatě takové tenké trubičky, no, kterých je ta studená voda a ta pára proudí kolem. No, a schladí se z kondenzátu. Takže tři okruhy, ano, jsou v nádherné elektrárně. No, Dukovany jsou důležitá elektrárna pro Českou republiku. To, co vyrábí, by stačilo pro všechny domácnosti v České republice. Takže celkově 20% se celkové spotřeby. Takže jinak řečeno, kdybychom měli pětkrát Dukovany,